Dobrý den, vítejte u pořadu Máte 5 minut. Eva Michaláková ve Štrasburku požádá, aby její žaloba proti Norsku byla postoupena k Velkému senátu Evropského soudu pro lidská práva. Českou republiku požádá o podporu a součinnost. Je tento krok správný? Může ještě vyhrát boj o svoje děti? To jsou otázky na europoslance Tomáše Zdechovského. Dobrý den. Dobrý den. Pane europoslanče, je podle vás dobře, že se chce paní Michaláková odvolat k Velkému senátu? Tak já si myslím, že to je logický krok. Eva Michaláková v tom svém rozhodnutí píše nebo říká, že chce bojovat do poslední šance. A toto je opravdu její poslední šance. Možná mezi tím už bude synovi 18 let, takže ta možnost setkat se přímo s ním, maminka a nejstarší syn tady bude. Ale do té doby si myslím, že by měla využít všech práv a třeba ten případ bude opravdu nakonec vrácen v její prospěch. Jaké jsou argumenty právních zástupců, paní Michalákové? Tak ty argumenty jsou jasné. Tak za prvé ten hlavní argument je ten, že samotný Barnevernet chtěl do té doby, než vlastně děti dal pěstounům do roku 2012, matce vrátit děti. Také další argument je ten, že mezi tím, než rozhodly norské soudy a Evropský soud pro lidská práva, tak české soudy jednoznačně rozhodly ve prospěch matky a řekly, že svěřují matce děti do péče. To znamená, že je to veliká argument. A poslední argument, který je klíčový, je, že vlastně norské soudy ani potom Evropský soud pro lidská práva nevzali žádnou z argumentací matky. Matka není nikdy a nikdy nebyla soudně trestána. Matka nebyla nikdy ani stíhána za nějaký pokus násilí na dětech nebo cokoliv jiného. A matka je ta, která byla vlastně od začátku dokonce vnímána jako osoba, která je z trestního hlediska naprosto čistá. Takže proti ní nebyl nikdy vedený žádný prostě trestní případ. A já si myslím, že není důvod, proč matce by neměly být děti vráceny a proč by měla být matka ta, která děti může vychovávat. Je to v dnešní době už jenom, bych řekl, právnická věc, ale myslím si, že je potřeba s ohledem na další rodiče tu kauzu dotáhnout do konce. Existuje podle vás šance zvrátit rozhodnutí soudu? Tak ta šance existuje vždycky. Zajímavý je, že v kauze Strand-Loben prostě ten velký senát tu kauzu zvrátil, tak uvidíme. Já si myslím, že tohle je věc spíš právníků a právníci by měli nějakým způsobem se domluvit, jak jim budou postupovat a udělat maximum pro to, aby to dokázali. Norská služba Barnevernet je pod dlouhodobou mezinárodní kritikou. Vy osobně se věnujete se problematice dětí, odebírání dětí norskými úřady dlouhodobě. Evidujete nějaké další případy? Tak evidujeme x českých případů. Od té doby vlastně jsem pomáhal třeba jedné české rodině nebo československé rodině uprchnout z Norska v momentě, kdy norské úřady začaly se zajímat o jejich děti a nebo evidujeme další případ, který je norsko-český, kdy dítě, vlastně 9měsíční holčička byla nejdříve Barnevernetem odebrána a pak po vlastně obrovské medializaci a tlaku médií i politiků, tak byla vrácena zpátky jejím rodičům. Mají se čeští rodiče, kteří vychovávají své děti v Norsku, obávat této sociální služby? Já si myslím, že si musí hlavně zjistit pravidla, jaké jsou v Norsku. V Norsku je třeba zakázáno dát dítěti pohlavek, nebo jsou přísnější pravidla, které posuzují kompetence rodičů. A myslím si, že by měli spíš umět vlastně vycházet a od začátku třeba komunikovat jak se školkou, tak se školou a tak se svými sousedy, aby nedošlo k tomu, k čemu došlo v případě Evy Michalákové. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji.